Ruská armáda pokračuje v intenzivních bojích na Donbasu. Okupovaná je více než pětina Ukrajiny. Je to tak a i když Rusové zaznamenávají úspěchy, nespokojenost v jejich armádě příroste. Ukrajinská rozvědka zachytila rozhovor důstojníků, kteří kritizují Putina i ministra obrany. Postup to sice je, ale pomalý. Ukrajincům se daří v Luhanské oblasti odrážet ruské útoky. Za celou válku už zemřelo podle ukrajinských údajů téměř 31 tisíc ruských vojáků. Ukrajinci se i přes převahu nevzdávají. V takových momentech, abych se nezbláznil, zůstávám v klidu, i když je to kolem mě děsivé. Dívám se kolem sebe na přírodu, čmeláci létají okolo, poslouchám motýly, cítím vítr na mých tvářích a připomínám si, proč tu jsem a za co bojuju. To nálada na druhé straně může být jiná. Ukrajinským tajným službám se podařilo zachytit hovor mezi dvěma ruskými plukovníky a ti si servítky nebrali. Ostře si stěžují na Putina i ministra obrany Šojgua. Zdležná Kyjev, Verchovnou radu přiletět raketa, blíž. Vše nahuj. Почему не прилетела, блядь? Почему не прилетела, блядь? Я не понимаю, сука, ёбаный ты Путин, пидорас, блядь. Почему не прилетела ракета, чтобы они подумали, да, блядь, ёбаный в рот. Обрати внимание, где этот Шойгу, его не видно, не слышно. А потом вылезет же, мразь, блядь. Вылезет, блядь, это все, шлопота вокруг него вот, бегают вот эти вот. Na sognutých nohách, vot ti generálčiky, polkovničky, lejtnantičky. Kdy telefonát tajné služby zachytili, není jasné, ale muselo to být po 14. dubnu. Oba totiž mluví i o potopeném křižníku Moskva. Po dlouhých měsících mlčení se k válce na Ukrajině vyjádřila také bývalá německá kancléřka. Podle Angely Merkelové je ruská agrese barbarstvím. Patrik Kaiser, CNN Prima News.